Tip číslo 1. Automatizovaná práce s daty. Průzkumy ukazují, že obchodníci v průměru tráví 20% svého denního času prací s daty. Implementace automatizace pomocí CRM nástroje může výrazně snížit tento časový fond a zvýšit efektivitu celého obchodního procesu. Díky funkci automatizované segmentace zákazníků v CRMku můžete snadno vytvořit skupiny zákazníků na základě různých kritérií, jako jsou jejich zájmy, demografické údaje nebo nákupní chování, což se vám následně bude hodit i pro kvalitní zaměření svých marketingových kampaní a poskytovat relevantní obsah zákazníkům. Přestanete tedy posílat hromadné e-maily, které pro většinu vašich zákazníků budou nerelevantní, ale začnete jim poskytovat cílené nabídky, které budou přizpůsobené jejich potřebám a zájmu. Tímto způsobem se váš e-mail marketing může stát pro vaši firmu důležitým nástrojem pro získávání a udržování zákazníků. Zaujal vás tento tip a chcete vidět, jak ho prakticky řešit? Dejte mi to vědět do komentářů a já vám připravím i praktickou ukázku, jak na to.